Dobrý den. Krásný pozdrav ze zasněžených Pusterve vám posíláme. Blíží se skoro jarní den. Nevypadá to tak sice, protože je tady nádherná zima a je tady úplně prázdno. Víte, ono musíme si uvědomit, že tento čas, který nás postihl, je možná i o tom přemýšlet, že ta svoboda, opravdu tady dneska je svoboda, kdy si můžeme opravdu nadechnout, protože tu je prázdno. Ale my musíme kolikrát tu svobodu hledat ve svých srdcích. A pokud ji tam nemáme, tak možná ji nemáme ani venku. Takže možná ještě třeba jste někde uvěznění třeba v nějakém zaměstnání, které vás nebaví a není to ta svoboda. Tak proto, jestli chcete tu svobodu taky zažívat, jako zažíváme my, tak možná ji potřebujete teprve zažít ve svém srdci, udělat si takový možná rekapitulaci svého života a víte, život je krátký. My musíme prostě myslet na sebe a užívat si toho života. Takže my vás moc pozdravujeme a život začíná zevnitř ven. Takže mějte se krásně a moc vás pozdravujeme z tohoto krásného prostředí. Naschle.